vždyť víš, srdce nehasnou. No do prdele, já to kurvu zabiju! Jak vyjde, jak už točíme. A do prdele, no. Vítám vás u prvního pořadného zpravodajství, mé jméno je Vladimír Trypalovský a my jste u historicky prvních našich zpráv. Jako první a jedinou zprávu tu máme vyhlášení státního smutku z dobu do smrti Karla Gotta, který navrhl premiér Andrej Babiš. Jediné, co k tomu můžu říct, je, že toto jsem skutečně nečekal. A nyní předávám slovo našemu reportérovi v terénu, Borisu Kurevskému. Děkuji ti, Vladimíre. Nacházím se teď někde uprostřed San Fiera, kde právě můžete vidět, že obchody jsou uzavřené a mají všechny napsáno místo svého loga RIP Karel Gott. Toto jsem skutečně nečekal, takhle veřejně mě natáčet, když si postavím přestírané smrti, abych měl klid, vyjdu do ulic. Páni, myslím, že toto by stačilo. A já už zvracím slovo do studia. A do prdele, tohle bude průser. Nestůjte tady jak rohlíky ve slevě a pomožte mi ho naložit, ne? Na mě tupě zíra, akce. Díra, poznám, ty bez nesnází, že tam nepochybně něco schází. Jak jsem mohl hypiti, tak se stala taková menší nehoda při natáčení a vůbec to nebyla plánovaný, takže žádná panika, byla to náhoda, není třeba volat policii, všechno je pod kontrolou. Tady policie je San Andreas. Otevřete kurva ty zastřený dveře, nebo začneme střílet. Co tady děláte, se nesmíte, tady se natáčí! A kurva, rašená střecha, proč do podzemní garáže do mého auta? Ty jsou sem debat, já to s chlapama nějak vyřeším. OK. No kde jste? Hele, kousek ze San Fierem. Gota máme, neboj. Počkejte tam, hned tam budu, odvezem ho někam, kde nenajdou. Co budem dělat? No co, asi odvezeme ho nebo chili a zapalíme sanitku a ujedeme to jednoduchý bolo, co mám v kufru. Fajn. A co fízlové? Fízlové teď jedou kam si do bordelu chlastat, jsme psu. A myslím, že než dojedou už lík mám chili a máme dost času. Fajn. Tak jedem. You run your mouth and I run my business, brother. You tell everybody I'm busted. You talk so much you got me disgusted. But you run your mouth and I run my business, brother. You run your mouth and I run my business, brother. You run your mouth and I run my business, brother. You start in telling me you're my pal and end up telling me how to. Hele, trochu jsme to cestu nahoru pochrumali. Každopádně, ty si teď vystup, doktore, já tu sanitku schodím dolů. Vladimír, ty vytáhni ty molotovy a zapálíme to auto. Okej. You always telling me what to do, saying I wouldn't do that if I was you. You run your mouth and I run my business, brother. Just clap your liver lips and I run my business, brother. A teď rychle pryč, než přijedou fízlové. Souhlasím. OK. Borisi, ty si lehni na střechu, nechci mít zadní sračky zasmrděný od Gota. No to si děláš prdel. Chceš tu snad čekat a riskovat tak, že si nás všimnou fízlové? A já furt. Hlavně už jeď.
to jsem skutečně nečekal. Jo. 2, 1, teď. No kde jste? Musím říct, ale ještě, no, no dobrý, sere. No kde jste? Kousek za ten prdele. 3, 2, 1, teď. Jo. Řekl jsem teď? Haló? To se může stát jenom nám. A já jsem to čekal. Ježišmarja. Tak počkej, kde je nejbližší? Máš nějaký zbraně u sebe? Zastav! Smrzlina! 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 A tu, počkej, a tu cestu, jak tam jdeme, to tam máš ještě?